Kdysi dávno a dávno byla doba, kdy ještě nebyl žádný led a sníh. Slunko hřálo pořád, kytky pořád kvetly a zahrada pořád voněla. Teda, já tak rádo hřeju a myslím si, že jsem v tom opravdu dobré. Až jednou přiletěla hvězdná bludice. Já jsem kometa, aneb vlasatice, aneb bludná hvězda. Počkat, tady svítím já? A o cože ne, já jsem totiž lepší. A o co, že tohle to neumíš? Co? Tohle umím taky. A ty zas neumíš hřát. Jen ať se ti nezavaří popek. Co? Co si to dovoluješ? Ty jedna vlasatice. Ha, ha, ha. Tak a dost. Žhavím se. Jo. A slunko se rozžhavilo úplně nejvíc. Nebe zrudlo žárem. Rybník zasyčel a vyschl. Skály pukaly. Slunko tím vstekem vyzářilo teplo, které mělo na půl roku dopředu. Hrozně ho to zmohlo, vychladlo a zvadlo. Paprsky mu schlíply a padla na něj velká únava. Jsem ale unavené, půjdu si odpočinout. Konečně se slunko probudilo mrazem. Vykouklo a strašlivě se leklo. Jejda, svět zmizel, zahrada zmizela, všechno je bílé. No to jsem to zas jednou vymňouklo. Zkusím dýchnout na sníh. Jenom se mi z toho točí hlava, jak jsem zesláblé. No to je malér. Tuhle horu sněhu nikdy nerozehřeju. Zkusím dýchnout znovu. No, jenom bílá pláň. Jejda, zahrada mrzne. A jestli zmrzne, tak to už nikdy nevypučí tráva, nerozkvetou stromy a nevylíhnou se maličká kuřátka. A slunko najednou cítilo, jak moc má tu svoji zahradu rádo. Jak ji nesmí nechat zmrznout a nikdy by... Kdyby nevím co. Slunko, slunko, jsi slunko a ne nějaká vypálená sirka. Nestydíš se nechat všechny zmrznout? Stydíš. No tak vidíš, tak se snaž. Snažím se, snažím se, snažím se. Slunko dýchlo po třetí. Ze samé námahy mu zahučelo v uších, mžitky mu lítaly před očima, ale slunko nepovolilo. Hřálo a dýchalo vší silou, až vydýchalo ve sněhu malonký důlek. Jú, tamhle je nějaký důlek. Musím se tam podívat. Co pak je to v něm zeleného? Je hele, to je sněženka. Hurá, povedlo se to! Samou radostí se slunko rozzářilo a tou září hory sněhu rychle tály a pod sněhem se objevila zahrada.
Ahojky, nezlobíte se na mě. Ahoj, slunko. A všichni se usmáli, jako by se právě 3 měsíce nechumelilo. A tak vznikl sníh a led. A tak vznikla láska. A to je moc dobře, protože bez ní by nám bylo hrozně smutno. A slunko celé šťastné hřálo, až poslední rampouch cinkl o zem jako zvoneček.